Bedřichu, řekni něco. Jak se tady máš se mnou, Bedřichu? Co? Pověz něco. Jak jsi vyspal? Beďo? Ty máš hezký čumáček, Beďo? No jo. Ty si žiješ, Beďo? No jo. Beďo, tady ti otevřu. Beďo? Beďo? Pojď ven. Pojď ven. Ty jsi fajn Bedřich? No jo. Ty jsi fajn potkánek? No jo. Ty jsi fajn potkánek? No jo. Pojď ven. No pojď na vzduch. No pojď ven. Tady je hezky venku. No jo. No jo. Pojď ven. Beďo. Proč ho tady není? No jo. Hodnej Beďa. Beďa vylez ven. Beďa vylez ven.